se budou učit samozřejmě poměrně také s Hondou. Závodí ve stejné třídě a s touhle Hondou. Tady bez vesty nemůžete být. Jo, já jsem si vůbec zapomněl. Já dostanu z prdě, jo? Jo, já jsem totiž mladý. Žádný prostě bufier nebo nikdy, že jo, z Evropy. No. Tak jo, ale směj se, čau, čau. Ahoj. Yeah.
dneska byli Milan Obadal a Jan Mikulík. Na Radima Koutka jim chyběla půl minutka, to není tolik, co to příště vyjde. Tak gratulujeme k příště šesté. Milan Obadal, Jan Mikulík, Honda Civic GTI.